Vysočina, ole! Vysočina, ole! Vysočina, ole! No, tak špatný výkon od nás. Směrem dopředu si nic nedokážeme vypracovat. Je to málo, no. Čem by se to přičetl, nebo proč se ten výkon nebyl takový, jak byste si představovali? Já nevím, já si myslím, že prostě, že místo jsme tam měli dost, prostě. Že někdy jsme se to docela dobře nachystali a pak to finále, centr špatný, ještě špatný řešení v tom finále, no. Čím to je teda, jako je tam nějaká křeš nebo deka na vás, nebo... Já fakt nevím, tak asi je to o naší kvalitě, prostě, když se nedokážeme vytvořit šanci, tak to žádný velký křeči bych to neviděl, prostě malá kvalita od nás, no. Jak budete asi hodnotit s trenérem, nebo co se od toho dá čekat, od této situace, protože termín už skončil vlastně přestupovej, čili... Tak to nevím. Máte nějaké řešení, jak to prostě řešit tuhle situaci, nebo? Tak já určitě žádný řešení nemám, my hráči musíme prostě makat a snažit se odvádět mnohem lepší výkony než doteď a tohle, ať se řeší vedení. Teď tam s fanouškama něco probíhalo, můžete to nastínit, co tam teda, tam šlo, nebo tam volno křičeli na vás? No, tak něco křičeli, jako ať se sebereme a tak, mají pravdu. Vy jste nastoupili docela ofenzivně rádi, že se čtyři útočníci, dalo by si říct, nepřekáže se sem v ozobkách trošku, zase naopak, když se tak nehráváte tak často. Vy jste tam jako hodně ofenzivně laděný, ale tak souhravost asi nefungovala. No, tak jako nešlo nám to, ale hráli jsme normálně na jednoho útočníka. Máte pravdu, že tam byli jako ofenzivně laděný hráči, ale prostě nám chyběla vepředu fotbalovost. Jak jsem říkal, několikrát větší kvalita, no. Určitě nemůžete být spokojeni asi s tím, co jste dneska předvedli. Tak první poločas byl takový nějaký z naší strany. Druhý poločas jsme to určitě zvedli, měli jsme jakoby převahu, ale nevytváříme si teďka nějak moc příležitostí brankových. A byly tam možná dvě, tři závary, ale teďka se nám to štěstíčko trošku otočilo, no. I když samozřejmě je potřeba uznat, že soupeř měl breaky, který jaký mohl využít jinak. Co teda říct tý momentální situaci, protože je zase další porážka, takže... No, tak ta momentální situace je pořád stejná, že jo, my se potřebujeme někde chytit a chtěli jsme se chytit dneska s tím, aby jsme měli lepší týden před těma Teplicema a to se nám nepovedlo samozřejmě, tak jdeme dál, no, musíme se sami zvednout v Teplicích. A na druhou stranu, hráli jsme pohár 5-0 ve Zlíně a pak jsme prohráli, takže teďka se to může klidně takhle otočit a nastartujeme nějakou jinou šňůru. Jako neschází kvalita upřímně, jako, protože my jsme se o tom bavili už s vlastně předchozím respondentem. Tak to samozřejmě asi není otázka pro mě, že jo. Tam každý z těch hráčů prostě odvádí podle mě to, co maximum a v současnosti a tak to je. Zeptal se, jak mohl ovlivnit výkon ten netradiční brzký začátek utkání ve 2 hodiny? No, tak to neovlivnilo, to neovlivnilo. Já myslím, že i pro ty diváky to bylo lepší, že byla taková zima ten první poločas ještě a jako v pohodě. Co se teda dá v této situaci dělat, nebo? No tak to, co se dělalo loni, no. Musíme tvrdě trénovat, myslím si, že ty tréninky se rozhodně jako zvedly a každý si uvědomuje tu situaci, jaká je, ale nedaří se nám to fakt přenést o tom víkendu na to hřiště. A jako já si myslím, že to je o jednom, dvou zápasech, no, aby se to někde urvalo a pak by to mohlo jít. Ještě se tam, co tam teda proběhlo s těma fanouškama, protože tam na vás volali, vy jste jim něco říkali, jestli jsem si dobře viděl. A tak není to moc příjemný jako pro mě ani pro nikoho, šel jsem se zeptat, já jsem to slyšel samozřejmě, že jsou zklamaný z těch našich výkonů, že se tam nevystřelíme na bránu pořádně a že takhle v Teplicích zase prohrajeme a ať se zvedneme, tak takže jsem se to nějak vysvětlit, že my jsme si toho vědomi sami samozřejmě taky a myslím, že nakonec se to nějak vyznělo tak, že jsme si v obě dvě strany řekli, že bojujeme dál. Čili ten potlesk, to byla ta reakce teda. No a asi tak nějak jsem to pochopil z druhé strany. Samozřejmě oni se potřebovali nějak vylejt, aby viděli to, že nám to je tak není jedno, že jo, samozřejmě. Nikomu to není jedno, prostě jít sem každý týden a prohrát zápas a dělat jako, že nic se neděje, to prostě není, tak to není. A jak se vám třeba stává, nebo jak to vůbec vypadá v té kabině, v této situaci? No a tak i přesto, že nás trenéři nabarají na to, aby jsme jako tu náladu jako nepodléhali nějaký skepsy, tak samozřejmě není to jednoduchý to období pro někoho z nás teďka. Stává se jinak, když vyhráváte, nebo když je to tak nějak v pohodě, nebo když máte situaci, jako máte teďka. A není to jednoduchý, no. Pane Kalvoru, jak byste utkání zhodnotil, prosím? No, tak já si myslím, že to bylo vyrovnané utkání. My jsme byli
tím šťastnějším mužstvem, že jsme tu branku střelili, tam Jihlava měla několik šancí, kde taky mohla skórovat. My jsme teda naopak měli taky nějaký, no ale o tom ten fotbal je, takže říkám, byli jsme šťastnějším mužstvem. Děkuji za vaše úvodní slova. Pane Bokšove, vy byste dnešní duel okomentoval. Tak já si myslím, že ten výsledek je odrazem hry našeho mužstva, hlavně v prvním poločase, kde s výjimkou prvních 10 minut, kdy přeci jen ten vstup nebyl špatný, byli jsme aktivní, ale pak bohužel většinu toho času jsme byli pasivní, hráli špatně, nebyli jsme aktivní. Soupeř to dokázal využít, dal góla a to výrazně pak ovlivnilo ten druhý poločas. Ani ne v tom, že bychom nebyli pak už aktivnější, že bychom se více snažili, to jsme se snažili. Myslím si, že to bylo i vidět na hráčích, ale bohužel poznamenalo to kvalitu hry. A ty šance nebo možnosti, o kterých mluvil Leoš, jsme si dokázali bohužel vytvářet až v závěru. A to si myslím, že bylo málo. Děkuji za úvodní slova obou trenérů. Vážení, máte prostor ke konkrétním dotazu. Prosím. Vy jste samozřejmě to rozestavení bylo asi standardní, ale přesně měli jste to ofenzivnější ladění než možná v lize. Nepřekáže se vám ty hráči, kde to přišlo, že ta kombinace v té útoční fázi nebyla kolikrát úplně přesná nebo vyladěná, nebo jak to říct přesně? Já teď nechci mluvit za Olomouc, já si myslím, že obě mužstva nehrála tak, jak obvykle by do utkání v lize nastoupila, což souviselo právě s tím, že jsme nešťastně byli nalosováni do poháru společně, protože my jsme měli přípravný zápas, chtěli jsme mít tenhle týdenní cyklus, chtěli jsme mít ten přípravný zápas v sobotu a nepočítali jsme s tím, že to bude soutěžní utkání. Ale pak jsme se v pondělí dohodli, i když kolem toho bylo dost velké uvažování, že pro obě dvě mužstva bude přece jen lepší, když to využijeme celý týden k tomu, abychom ten zápas sehráli a domluvili jsme se na tom, že to bude jako soutěžní zápas. A na obou dvou stranách, která i na nás, ale z těch diskuzí, jak jsme s Leošem mluvili, bylo zřejmé, že ne všichni hráči, kteří obvykle se do sestavy dostávají, buď tady jsou k dispozici, anebo jsou připraveni k zápasu. Což souvisí i s reprezentací, i když pro nás je to jenom fullnek, ale souvisí to i s těmihle změnami a i se zraněními některých hráčů. Tak to jako vypovídá i to, co říkal Milan, že prostě my jsme to měli naplánovat, že bychom to zvládli, protože včera jsme hráli v Budějovicích jako Bčko, druhou ligu, jo, a samozřejmě oni povolali potom jeden kapovala Chorýho, jo, který nám vypadlo, a teď, když se zranil útočník, už teďka vlastně jsme střídali to, že jsme neměli tam jako koho nahrát. Jo, typický útočníka jsme neměli. Takže bylo to komplikovaný a můžu říct, že včera ještě se zranil Malec, Halenár, ten je zraněný taky, jo, takže bylo to takový těžký, no, pro nás. Už jak toho sebou trenéru, co tenhle výsledek znamená pro odvetu, když samozřejmě pohárový, protože známe, ale... Vůbec nic. Tak pro odvětu to znamená to, co je typicky pro každý pohár, takže neřeknu žádnou novinu. Prohráváme v poločase 1-0 a pro nás bohužel soupeř dal na hřišti soupeře branku. Nic jiného k tomu říct nemůžu. Ale je to pořád poločas a to si uvědomuji určitě obě strany. Přesně tak, já to říkám taky, že to vůbec jako neznamená. Myslím, že se tam, pane Kavale, co byste řekl v té koncovce, protože se stal několikrát chytil za hlavu, s tím asi spokojený do leta. Za hlavu jsem se jako nechytal, to ne, chytal. Jo, chytal, tak je samozřejmě to, co měl vlastně Vašiček, tam měl, myslím, dvě šance takový. Já si myslím, že to by, kdo? Moulis, jo. Takže to by se pro mě jako mělo. No. Tak a co k tomu můžu říct, no, my to děláme pořád, to všechno nám může říct, no. Když to budeme dělat 100krát na tréninku, tak on potom z toho dají, já nevím, z těch, ne 100 nájezdů, ale řekněme z 20 nájezdů, jo, tak dají tam 10 gólů. Ale v tom zápase je potom jenom třeba dvě nebo jedna taková šance. A to musí. No, bohužel to se vám tím daří. A tak to vypadá tak, že jsme tam, kde jsme tam. Mm-hmm. Vy už jste zmiňoval o tom zdravotním stavu, takže co to teď pro vás znamená, že za týden zase liga, tak to je nějaké komplikace nebo? Si myslím, že... No, to nechci říkat do novin, ale myslím si, že budou hráči zdraví. Pane Bokšo, vy jste se chtěli v poháru po těch vydařených těch zápasech asi chytit, což se
povedlo. Budete mít těžší práci teď s hlavou hráčů? Myslíte, že bude se o něco víc trošinku to sebevědomí? Tak každá prohra je jedno, jestli to soutěžní nebo přípravný zápas, vás poznamená a každý vítězství vás poznamená. A ovlivňuje to atmosféru uvnitř mužstva. Ale mě tady vadí jiná věc. My jsme ani ten pohár nechtěli hrát jenom proto, abychom se chytli, ale chtěli jsme ho hrát vážně. A tam mě mrzí, že v tom prvním poločase opravdu to mužstvo nedalo najevo, že mu záleží na tom, abychom ten domácí zápas zvládli. Děkuji. Já na to ještě teda navážu. Co teda s tím mužstvem se děje v téhle momentální situaci? Nebo prosím? Že co se s tím mužstvem teda děje? Nebo že pokud jako nepodali 100% výkon, tak nebo nedali tam všechno, tak by asi něco mělo přijít, nějaké řešení. Tak je tak musím řešit, já jsem řekl mužstvo, ne všichni, to je velice důležitý, jo, ne všichni. Byli tam i někteří hráči, kteří skutečně se snažili. A o to je to pak jako na tom špatný. Někteří se snaží, ale cítíte, že nechci být konkrétní, což asi normální, jo, což je normální. A pro nás to znamená jenom to, správně se rozhodnou pro to, kteří budou hrát teď v těch mistrovských zápasech v soutěži. A nabízí se teda nějaké řešení, jako proči řešení, když to řeknu upřímně, protože si v tabulce vlize na tom nejste dobře, dneska jste prohráli, čili... A tvrdší máte na mysli jaký? No tak já vám nechci jako předhazovat můj odpověď, ale třeba jsou pokuty, že jo, vlize často, tak to je jedna z řešení, ale nechci vám předhazovat odpověď. Tak všechny možnosti vždycky přichází v úvahu a vy musíte najít takové řešení, které to mužstvo nakopne. A není to někdy jednoduchý. Není to jednoduchý. Tak jak můžete někdy zrovna těmi pokutami tomu opravdu pomoct, tak zase obráceně. Tím vůbec neříkám, ale že bychom to odmítali. To. Čili je možný, že tenhle týden nějaké řešení přijde? No my určitě o to budeme se vyšet, to nás nemůže nechat hostejný, to nemůže. Děkuji za pozornost, děkuji oběma trenérům a brzy na viděnou.